V neděli 22. října jsme vyrazili za volejbalem. Na karlovarské půdě své síly změřili starší žákyně našeho volejbalového týmu s domácími soupeřkami, a to v prvním kole krajského přeboru. Starším žákyním se po úspěšné kvalifikaci Českého poháru žákyň z minulého víkendu podařilo vybojovat účast mezi 8 nejlepšími týmy České republiky. Aktuální vývoj a výsledky ve všech soutěžích můžete sledovat na webových stránkách Českého volejbalového svazu.